Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za show Let's Play za trpaslíky. Warhammer se nám blíží ke konci lehce, zbývají tři série, trpaslíci Tomb Kings a vznešení elfové a ještě ři vlastně ještě. Jsem je chtěl dokončit na streamu a po 3,5 hodinách streamování jsme zjistili, že vlastně můžu ještě vyhrát, OK. Tak pokračujeme, ale budeme pokračovat už jenom na streamech. Protože na videa to je fakt nadlouho a ten stream to aspoň trošku rychlý. To bude pak případ samozřejmě vznešených elfů. Trpaslíky dokončíme takhle ve videích, normálně klasicky a Tomb Kings pravděpodobně asi taky. Uvidíme a myslel jsem, že první dokončím Tomb Kings, protože to je přece jenom kampaň víru nebo oko víru a vypadá jako, že by byla rychlejší, ale když jsem se teďka koukal tady na cíle, tak dáme si krátkou kampaň, ne dlouhou. Tak nám zbývá, máme obsadit nějaký sídla, naše jako trpasličí, pak sídla jako další a pak ještě vyhnat chaos. Z trpasličích sídel máme skoro všechno, kromě Karak-Hirn, se kterými máme velice špatné vztahy, takže tady budeme možná muset útočit, uvidíme. Ono se to dá ještě trošku zvrátit jako diplomaticky. Ale pravděpodobně asi ne, takže na ně zautočíme. Pak mi zbývá Ziflin, Karak a Černokamenný post, což jsou města, sídla té samé frakce, se kterou snad v blízké budoucnosti budu mít vojenské spojenectví, protože já ty sídla buď to musím obsadit, nebo je mít jako vazaly, anebo je mít jako vojenské spojence, takže to dosáhneme. Tady v rámci těch ostatních sídel nám zbývá věkovitý dub, který patří lesním elfům a ti jaksi nejsou úplně nadšení z nás, takže s těma budeme muset válčit. Miragliano a Skaven Blight patří nebo Skavenmoor se to jmenuje, myslím, že patří Tyle. Skavenmoor patří Skavenům, že jo, ale teď ho má Tylea. A s nima snad dáme dohromady brzo, dali se nám teďka obranný spojenectví, dáme vojenský. Kislev je momentálně nezabrán, takže to můžeme zabrat, je to oranžový, tak to snad bude v pohodě. Pekelná jama je tady na severu, tu bychom taky mohli zabrat. Lamia, ta patří tady nemrtvákům. Stříbrnou vojsku, se kterým jsme ve válce, tak to je jasně, jak to dopadne. Stejně jako Kemry. Zde taky budeme muset dobít. Ica ještěrská, pak zde, kterou ještě nemáme úplně odhalenou, nebo tady máme. Vztahy se zlepšují, navázal jsem nějaký kontakty, snad se nám to zlepší natolik, abychom přijali vojenské spojenectví. Hexoatl máme, Nagarond je tady, tam nevidíme, ale vztahy máme velice špatné, takže tam budeme muset bojovat. A s Loternem jsem uzavřel vojenské spojenectví, takže tady jsme v klidu. Takže, když to vezmeme, když to rekapitulujeme. Karak-Hirn zbývá dobít. Karak-Ziflin a Černokamenný post spojit vojensky, diplomací. A to jsme hotovo tady. Máme hotovo. Zde pak dobít věkovitý dub. Spojit Miragliano s Skavenblight, obsadit Kislev pekelnou jámu, dobít Lamiu, Kemry, spojit Icu a dobít Nagarond. Takže kolik budeme vést válek Nagarond? Věkovitý dub, takže temní elfové, lesní elfové a jedni trpaslíci. Tři války musíme vést. 4, Lamia, OK. Kemry, ale to vedeme už, to nepočítám. Dobře, 3 nové války, velký války, v rámci teda aspoň temných a těch elfů. Naštěstí máme 3/4 světa je naším spojencem, takže to je docela v pohodě. Tak to je jenom na úvod, abyste věděli, jaká se právě teďka jako, v jaký se nacházíme víceméně situaci. A my máme zde obě armády doplněny, takže budeme moc plný. No, tady nám chybí trošku, takže budeme moci... Přemýšlím, kam jít, protože tady je nákaza. 57%, to je docela masakr.
anebo po 50% a imunní. Tady tahle armáda, tu chci dobít. A pak je tady tahle armáda, tu bychom mohli dobít tady touhle armádou. Pekelník by to mohl dát. Až se uzdraví někdy. Ty bys si mohl uzdravit? Kyslev potřebujeme zabrat. A nebo lůn? To je zbytek, opravdu, to vezme lůn. Tam dojede lůn už. Hledám, jestli zde nejsou nějaké místa, kde bychom neobdrželi ztráty. To bychom, ale můžeme dát pochodový, vždyť je to jedno, on nás stejně neporazí s tím zbytečkem, i když budeme zadýchaní, takže takhle. A tady hold budeme muset brávět po 50%, protože nechci se, radši necháme víc, známe to, jak to tady funguje. Nebo spíš neznáme, protože fakt jako netuším, občas mám 50, přes 50% a nejde 51. Dobrý. Uvidíme, co on na to. Pravděpodobně bude furt utíkat, což mě nebude bavit. A to by bylo. Okry by se teda mohl vrátit do Bechafenu. Tam doplní síly velice rychle. Rungny by mohl... Ty jsi až tady, hele. Tady bys mohl... Jediný, čeho se pak obávám, že jak máme takhle vztahy se všema úplně a se všema jsme spojenci, tak aby náhodou jako si někdo neřekl, jo, aby tam nevznikaly takový ty roztržky typu jako, no ale vy jste spojenec s tímhle a to prostě není, to neexistuje, abyste byl spojenec s touhle frakcí, my je nesnášíme. Před 500 lety nám rozbili skleničku. A Fimbure, můžeš blokovat? Nemůžeš, ale můžeš útočit na jednotky. To je docela ideální. Já jsem bez peněz, aha, ok. Já jsem chtěl říct ideální příležitost, jak se... Proč to... obchází tak... nevím. Nechci ani vidět, proč. Ideální příležitost, jak si vytrénovat zase trošku. Ale dobrý, je tady, no, chaos je tady 5%, a skejveni jsou tady, olala, no, dáme neposkvrněný a pořádek potřebujeme. Zde je to docela dobrý, jo, my jsme vlastně konfederovali naposled, růz nepotřebujeme, daňovou sazbu, neposkvrněný, náklady na stavbu taky ne, takže daňová sazba, OK, a to je všechno pro dnešek, ne pro dnešek, ale pro tohle kolo. Pro dnešek to rozhodně není všechno. Bretonec, co chceš? Přístup pro vojenské jednotky, ale proč ne, hele. Proč ne? Bordilo, chce co ode mě? Obrané spojenectví, s kým jste ve válce? Hele, proč ne, vy jste ve válce s lesníma elfama, jste spojenci s ostatníma, tak jako jo. Hele, teď jdem na to, všechny se všema se spojíme a budeme bojovat proti těm, proti kterým musíme. Já jsem měl teda jako v plánu původně, ale to by bylo nadlouho a to už prostě nejde, tenhle let's play dál držet. Celou mapu prostě ovládnout, všechno, aby bylo modrý trpasličí. A... můj spojenec byl napaden, Lothar, Nagarondem, to se nám hodí, vstoupíme do války, protože proti Nagarondu musíme bojovat. Že bychom vyslali nějakou expediční... Au, klan Mors, kde pak ti máme? Jo, ty jsi tady, ty prachante. Au. No to zaplatíte, krysy. Havěť. Havěť prašivá. Bychom vyslali nějaký expediční jednotky. Oni se zase tak rozrostli, ty krysy, to je hrozný. Vy totiž porazíte, oni zmizej na chvilku. A pak si říkáte, OK, jsou KO, nejsou, jenom sbírají síly a najednou jsou zpátky a je jich ještě víc, než kdykoliv předtím. Což je sice strašně otravný v té hře, ale naprosto a absolutně přesný v rámci toho lóru.
vždycky mají ohromný armády, plemenice rodí jedny skaveny za druhým a mají ohromný počty. Samozřejmě jako nejsou schopni to nějak využít, protože se rozhádají a povraždí mezi sebou. A pak zase zalezou někam to do díry a tam se zase chvilku rozmnožou. A ono taky mám takový pocit, že čím víc jich je, to bylo aspoň v té knížce jedný, čím víc z těch skavenů je, tím víc samozřejmě jako vznikají ty roztržky mezi nima a každý ten z těch klanů se bojuje o nadvládu nad celým tím národem a celou tou rasou. Což samozřejmě jeden z klanů je klan Morový rány, který vytvářejí neskutečný hnusy, choroby, morový kotle a podobný hnusy. A většinou se jim to samozřejmě nepovede, protože nějaký agent z jiný frakce jim to překazí. Ale ty choroby se tak rozšíří mezi všechny skaveny, že pobije vlastně většinu populace a tak oni většinou ani nemusí nic dělat, oni se pozabijí mezi sebou sami a vcípnou, takže to je na skavenech strašně takový tragikomický, no. Oni mají takový velikářský představy o tom, jak jsou největší, nejlepší rasou na celém světě, ale pak se sami takhle zničej. A mi zabil agenta, tady začínají nějak, no zranil. A tenhle neuspěl, výborně. No to jsou azulovský armády. Kazador zabíječ draků, to zní strašně dobře. A přesluvači, nice. Tak, jo, dobrá, 12 000. My můžeme vybudovat určitě další armádu někde. Tenhle ten parchant mě tady trošku trojkovej štve. To bychom ho měli být schopni zabít snad. Úspěch. Nice. Fimbure. Výborně. Ty máš všechno, co? Nesmrtelnost budeš potřebovat na 20. Kolik máš? 14, jo? Nebo šířit veřejný pořádek? Proč ne? Tak a... On sakra rychle doplňuje, my to musíme... Docela... rychle příští kolo zvládnout, tak. Hele, on tady zůstává. A to znamená, že... No to já vím, bot. Dosáhnete tam? Samozřejmě, že tam nedosáhnete. O co? Nebo? Že by? Tenhle vypadá, že spíš. Tenhle má trošku kratší. Takže ty sem a... Ty zautoč. On se stáhne, parchant. Ale tady už nemá moc kam unikat. Což je blbé, protože budeme mít ztráty. Objevme Ica objevená, protože máme... Ne, počkej. Jak se nám zlepšily vztahy? Ziflinem. Ziflin... se obávám, že Ziflin budeme muset taky trošku dobít lehce. Ale tak drobátko. Nelze s touto frakci vyjednávat. To je dobrý. A samozřejmě je to pravdivý. S chaosem se vyjednávat nedá. Koho ještě potřebujeme diplomaticky? Tyleu. Ne, to bude chvilku trvat ještě. Pár kol, takže si počkáme. Tak, tady máme dvě armády, které se chystají na tyhle ty nemrtváky. Potřebujeme postupně a Kemry dobít. Tady verbujeme globálně. Já myslím, že tady jsme už hotovi. Tady nám zatím teda už jako nic nehrozí, takže
hoši můžou vyrazit zase a asi půjdou proti Skavenům. Nevím, co tady dělá tohle. A co tady dělá tohle, pro boha? Zbourat, děkuji. Kolik to... Počkej... Minus 16, to je blbý. To je nákaza? OK, ty tady musíš zůstat ještě. To se nedá nic dělat. 10 000. Tohle vylepšíme určitě. Tohle určitě taky vylepšíme. Tady máme dvě armády, tady nám jde třetí armáda. Tady je jenom problém, že tady je ta nákaza, což bude docela zajímavý a hlavně ty parchanti nám dělají ztráty, takže tady můžeme co? Válečníka jenom nějakýho a lamače za 4 kola, stejně budeme tady doplňovat minimálně ještě 2 kola, takže něco za 2 kola, možná velký zabíječe? Máme zabíječe už, 3 regimenty, to stačí. What the hell? Ohnivý dělo. Za 6 kol. No, za 6 kol, já mám globál plný, ale to je ten problém. Oj. Kdy to bude otevřený? Za 3 kola nejdřív. To je krásný. Nic, vezmeme normálně nějakého válečníka. Asi kušníků máme dost, že jo, střelců, ale jo. Vezmeme válečníka. Nemůžu, nebo... jenom tyhle ty mě nebavějí. Tak, vy zůstaňte, kde jste. Kargun Plešoun. 21. level. Hele, inženýr zkázy, můžeme ho zabít? Ne, počkej. Tak, 75%. Kritický úspěch. Aj, nemá vůbec vylepšený. Šup, ani specialistu nemá vylepšenýho. Tak, tebe kamaráde. Ty dostáváš docela tady čečku v té pustině. Je tady někde nějaká oáza, kde bychom se mohli... Tohle zničili. A já mám takový pocit, že oni půjdou na Galbaras. Takže bychom se mohli stáhnout zpátky na Galbaras. Tohle mi zničili, takže oni budou v dosahu. Tady jsou všude. Proti zelenokošcům. Velice se nehodící teďka. Nic, musíme takhle. Tady to není tak hrozný. Musíme na Galbaras. Sice průsmyk smrti tím zůstane odhalen, ale tam je posádka slušná. Na Galbarazu tam je taky slušná posádka. To Skaveni jen tak nedobijou, to je pravda. Vylepšíme to takhle ještě. Na Vikramovi bychom mohli začít budovat armádu. Co ty na to, Vikrame? Co ty na to, kamaráde můj? Dlouhovousí, trpasličí válečníci, promiňte, ale vás nechci. Začneme s těma šílenýma jednotkama. Gyrobombardér vezmeme. A už nemáme prachy. Tak. Možná z hlediska časového bychom měli vzít spíše ostatní. Tam tady není žádná pěchota pořádná. Takhle to uděláme. Tak, pojď vezmi tohle.
agrese, to víš, že jo. Je tady někde nějaký poklad velký? Tady dole poklad, ale to není zase tak velký. Tak, a no, věkovitej dub musíme zničit. Tady ty šutry. Jsem tam neměl, když jsem hrál za lesní elfy. Ona je ta mapa dost jiná, když hrajete Mortal a tohle. Ten Mortal a Okovíru. No, Okovíru, to je ono, to je vlastně jejich special kampaň, ne, Okovíru. To je vlastně v jedničce ještě, že jo, ve Warhammeru. No jo. Tak jdeme dál. Řád učenců se přihlásil o slovo. A chtějí vojenské spojenectví a chtějí od nás stovku. Proč ne? Proč ne? Nejsme štědří trpaslíci. Což je obrovský nezvyk teda. chcete mír? Já ale ne. Takže to máte smolíka. Ještě někdo chce mír? Vy to máte smolíka. Žádný mír nebude, krysáci. Vymítím vás jako chorbu, kterou už jste. Tak. Kolo zase extra dlouhý. Takže, co pak se stalo? Přebytek, jasně, nová frakce, vojenské, nájezd, to mě zajímá, kde to je. To je někde u nás, ne? No jasně, to je tady. To hell, to má velkou armádu. Ty kryso, jedna kvík. No to nevím, jestli tady Vikram zvládne. Hlavně Vikram tady nemá žádný ty. Tady není žádná pěchota, proč tady v tomhle pitomým sídle nikde? Počkej, tu máme špatný Karakazul. Zde. Tady. Šup. Pěchota. Stavíme. Pojízdná. Pěchota. A tady má být tohle. Tak. Co ještě se stalo? Zničení frakce Musilon, výborně. Zášť dostáváme, ajajaj. Poraz bitvy Quika, jasně. Ti divoši orkové se blíží. Co? Kde? Oh, vysoký uzly. Kde se vzali? Krveflus. No fuj. Oj, s těma jsme taky ve válce, ne? S těma parchantama. Jak říkám, no, my se zase budeme tady hodinu nahánět a problém je, že my jsme... A oni vlastně budou bojovat spolu! Protože jsou vazalové, to je zrada. No, takže... My s těma nejsme ve válce, nejsme. Já tam nemůžu nahánět takhle, jako to je... V těch ztrátách přirozených. A to je všude, to je hrozný, tohle... To je tak otravná mechanika v téhle hře. Že vy prostě... Neustále se jenom nahání prostě... Oni mají větší pohyb, vy máte menší pohyb. Je to nuda. Počkej. Tam máme armádu, nemáme tam armádu náhodou. Všechno máme objevený tady? Nemáme objevený dole. A tam už je konec mapy vlastně, okej. Okay. Řád učenců. Tak, vyhoši. OK, tady nám zbývá ještě ždibíček, ale to nevadí. To doplníme za pochodu. Tak. Haha. Tady je strašně... koření. Noise. Tady je strašně pitomej pořádek, to musíme zlepšit. Ačkej, a tady nikdo nestaví... Staví, okej.
6000 je docela dost. Tohle, tak, Barundin, sem pojeď. Ty budeš potřeba, meč krve prolití, hezké, hezké. Ty zase dostaneš ztráty jak blázen. Fimbure. Jo, já jsem se chtěl podívat sem, ne, jo, tady mám až armádu, ok, myslím, že tady mám někde armádu. On nemá útok na jednotky, no, on nemá ani žádný, nemá blokaci nebo něco, tohle skavenskýho parchanta bychom mohli zabít, ale my jsme, nejsme ve válce, ne? Ne, jsme, s tím jsme. Toho se pokusíme zabít. Kargun Plešoun by mohl zabít 16-kovýho, olala, to bude výzva. A, nebude, šajt. Ale poslední obránci, Krogar? Krogar? Krogar! Kam s tebou, kamaráde? Tady to nemáme vůbec ještě objevený, pojď objevovat. Průzkumníku můj. Tak, no a ty, no jasně, že to víte, že tam jde, jsem to říkal, tady nákaza jako, tady jsou močály. Přes močály budeme mít ztráty jako blázen. A, no, to říkám, zase Vašnár. Co to je za frakci tohlensto? Počkej, tady nemáme ztráty. Armed and ready. I'm going. No tady už se nelečím, dobře, už jsme zase mimo světlo. Nevadí, alespoň nemáme ztráty. Tady Ekrund určitě tohle, protože evidentně tam jdou skaveni a odklikneme další kolo. Kvík mi útočí na Mlžnou horu, to je krásný, takže přicházíme o další sídlo. Ano, velké území se těžko brání, kdo by to byl tušil. Vykradeno sídlo, ztratili jsme sídlo, nájezd, to dělá jenom nájezd, jo, on neutočí, no, protože Galbar se ubrání. Máme zase důvod zášti, jasně. Dobrý, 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 tak. Jsme na dosah, nejsme, ale uvězdili jsme ho, no, jsme technicky, dostaneme se tam, nedostaneme se tam, dostaneme se tam takhle a dostaneme se tam takhle, výborně, zemři ty parchanté, přestal jsi mě bavit, kazu, kazu, a výborně, nepřítel byl zabit, noise, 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 tak. Kovadlina zkázy vůz, o, to chci, 10. úroveň, klik má 6, levluj kamaráde, levluj. A kdy potřebuješ rozhodně, trpaslíky. Kušníky, ty máš kušníky a máš dlouhovousí, ale dlouhovousí jsou až tady, že jo? Ne, tady, ne, horníky, ok, tady jsou dlouhovousí, ne? Počkej, tady jsou někde. Tak ne, tak on nemá dlouhovousí. Pro hraničáře. What? Ten má fakt divný vlastnosti. Žádný hraničáře nemám, ale. To je. Tak, když jsme tady, tak zabereme Kislev asi. Rovnou, proč ne? Rungny, hele já vůbec nevím kamaráde, co s tebou. Tak, když jsme tady, jak jsem si vzpomněl na diplomaci. Zifline, co vy? Nic, jo. Hirn, špatný, dobře. Kdo dál? Ica. Ica se zlepšuje. Bude chvilku trvat, ale ještě Tylea. Yes. To se zlepšuje. Výborně, vojenské spojenectví. Paráda. Takže máme Skaven Blight a co to bylo to druhý?
Miragliano jsme získali. Dobrá, teďka zabereme Kislev, možná pekelnou jámu brzo. Zbývá pak teda Lamia, Kemri, Itza a Nagarond, který bude trvat nejdíl s věkovitým dubem společně. A pak teda ještě musíme Hirn a Ziflin, jasně. A ty vojska zahnat, OK. Vy pánové, pokračujte v cestě, on tam má ty agenty, který nás budou asi kosit trošku. Bych nejradši použil 59% šance. Dobře ty. Šikovnej. Tak, další. Tady se to nějak sešlo. Tady není ale nákaz, takže můžeme sem. Hele, výborně. Barundin, ty a ty tvoje poklady, kamaráde, pojď sem. Tak, Fimbure, zabij tohle Skavena. Děkuji ti. Výborně, tu už máš všechno, takže šíř pořádek třeba. Z tebe se stane náš vrchní agent. Vikram, ty jsi tady, koukej. Ale, Vsoran se nám tady nějak začíná. Ten pohyb přes ty bažiny je teda neskutečně pomalej, ale... Půjdeme na naše území pro jistotu. A Drakenhof můžeme vylepšit, no nekecej. To beru. Zde zase můžeme doli v dračím. Ne, spíš potřebujeme jednotky. A to potřebujeme tady, že jo. Takže... Můžeme už válečníky, ale to je furt málo. Za dvě kola tohle. A pak tohle, až za pět kol budeme moc. To je špatný, globál je plnej stále. A no nic, válečníky naverbujeme teda. Tak, aspoň dva regimenty, oni jsou sedmičkový, tak to je v pohodě. Logan. Jo, vidíš to, Logan. Výcvik máš, nepřátel máš, nesmrtelnost ještě ne. Proti zelenokošcům, bonus čelnímu útoku. Jaký to zdraví, hele, ti dáme. Ať trošku jako vydržíš díl. A Barundin, ty jsi kde? Ty jsi zde. Proč tady kempíš, kamaráde, jako vůbec? What the hell? Potřebujeme doplnit jednotky, čeče. A... Trpaslíči, válečníky, horníky. A ty máš zase dlouhou housí. No a tenhle už má kušníky. Vrhače, tam ten má hraničáře jenom. Ale tenhle má zase jenom... Válečníky. Verbuj. Ty potřebuješ taky nějakého agenta. Tři ale regimenty si můžeme dovolit naverbovat. A co to bude? Kladiva. A? A to je všechno. Asi. To je asi všechno. A to nemáme ani peníze. To je blbé. Takže nevadí. Necháme to takhle a jo. Hele, jaký armády má Hirn? On je tady. Obrana. Solidní. Dvě armády.
Dvě armády je to naše. Jednu máme, druhou vycvičíme? Třeba? Nemáme peníze na to. Máme příjem na to, ale my nemáme peníze jako... teď. Co kdybychom tam poslali naše spojence? On je to takový jako mimo naše. Co kdyby Karak válčí s nima vůbec? Yes. Jaký máte vztahy? What? Počkej, jak uvidím vztahy? Jo, tady. Blbé mají vztahy, to je dobře. OK, Karak Hirn. What is your message, Clans Dwarf? Vyhlásit válku. Tím pádem všichni se přidali na naši stranu. A nechcete dobít tohle? Dík. Dík. Bychom teoreticky takhle mohli využít ostatní i. Jak jsou na tom silově? Lesní šestka a Bretonci... Nic moc. Bretonci jsou na tom hodně špatně. Nemám koho bych využil. Nemám koho bych tady využil. Nic. To budem muset udělat sami asi. Nebo bych musel všechny. Oh, počkej. No, oni mají docela dobrý vztah. Zlepšuje se. Co kdybychom to udělali takhle? Ne, nebudu jim vyhlašovat válku. Teďka ne, hele, máme to na talíři hodně. Tady tohle. Skaveny teďka nám tady řádějí a tak dále. Já jsem přemýšlel, že vyhlásíme jim válku, ale budeme využívat všechny naše spojence, aby zautočili na jejich sídla a bojovali vlastně za nás. Nebo místo nás. Takhle. To by bylo taky dobrý. No nic, halejte se, to je pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. A my se jako vždy uvidíme zase... Zase někdy příště. Tak čau.